getting closer, eh? Is Alpha Squad lead on Team Speak? Yeah. Okay. Right. But yeah, cancel up. Doesn't matter. I was just gonna try and get a job on there, but I don't need him. Not. Oh, they're pushing for A again. Very heavy. To je prdel tohle. No, pak se dáš jenom tu na přesně, než jsem začal mluvit. Cože? Tak jdu nám, Ryš. No co, ať se neposere taky, ty vole, bangster celý. A co, tak děláme píčoviny, jsme Češi, ty vole, my na to máme právo. A co, jako ono jediný, co tam ukázali, že tam vedle mě stojí to, Vanusák, no, jo. Cities. No a? Někdo snad ví, že to seš ty, nebo co? Jo, no to tam taky napsal, Reapers Exploiting. A my neexploitujeme, teď ono je to chráněný proti tomu. Jo, to nebyl exploit, prostě jsme se nudili, neměli jsme co dělat. No, teď jo. Tak, jako ono je to jednoduchý, veď, teď hra se jako sa... A? Počkej. Ne, on se zrovna pohnul, tak. Hezký, mám to. A na to vzdálenost. Grát. Tak, teď přepnu Airhammer, to bude jednoduchý, 14 kg sehnat. Tak bych tam nahrávání na... Tak 14 kilů. A za jednou to udělám. Ono je to nahrálo v plný grafice, jak se snad bude líbit lidem. No, já jsem tam ještě dopsal řádek teďko. No? Že to nemůže být ani počítaný jako exploit, protože to můžeš stejně udělat jenom dvakrát do 5 až 10 minut. Game updates versus noobs. Jo. Já jsem to psal kde ne, že můžu udělat 4 raybony nebo 3 a... Ne, jednu raybonu, to tě nechá otočit jenom dvakrát. Fakt? Wow, okay. Jo? Teď tady není ani, teď mě tady dává... Pročistím. Panu sáce mluví o exploitech, jo. Já jsem mu řekl, jestli mi chceš vyhodit, tak mi to nevyhodí, je to jedno, za tohle. Jako ono takhle. My jsme žádný herní pravidla neporušili, když to tak vemeš. No to se to bylo na zájem, no.
Jo, ale to není herní pravidlo, že se musíme zabíjet. Není no. No. Tady jsme se taky nezlučovali, ty jsi jenom rybou, ne? No, teď jo. 20, ale dobrá. 6 kilů. Cože? 6 kilů. Hm? Dva. Jsme 4, tady 4 padlo. Tři? Ještě se... Někde se to stáhne, nevím kde. Já nikdy nechtěl, takže nevím. Já myslím, že hra nepovoluje third party software. Očividně. Já se jdu připojit k platům, no, asi. No, to bude. Ne, a víš co? Temple Brout. Jos! Takovej tryhard! A? Já prostě, i když jsem viděl, že chci cípu, tak jsem prostě no, dorazil. Kongrats. Kde pak je? To jsou trimy, viď? Oh, jak si mluví fajn na trim. Oh yeah. Díky. Tak já se jdu podívat, kde pak je... Oh.